Tak chtěl bych vás přivítat tady v ozdravovně ve Vojenské ozdravově v Bedřichově, kde jsme ubytovaní a kde se připravujeme na Gambrinus ligu a kde máme tenhle rok kondiční soustředění. Tak pojďte dovnitř, pojďte se podívat. Takže teď jsme v mém pokoji, kde to částečně tady využívám i jako pracovnu. A jinak to ubytování tady, ty pokoje jsou prostorný, myslím si, že kluci jsou tady moc spokojení. Takže jsme v naší jídelně, kde se odehrávají snídaně, obědy a večeře. Myslím si, že nám to vyhovuje, máme to jenom pro sebe a vlastně jsme oddělení od veřejnosti tady a myslím si, že je to vždycky příjemnější, když to mužstvo je takhle pohromadě a samo a my toho tady využíváme, takže vaří nám tady moc dobře. Jedu tu stejnou stravu jako kluci, protože je tady nechci provokovat nějakýma jídlama, který oni sami nemůžou a myslím si, že by to vůči ním bylo nefér, když jsem celou dobu s nima držel basu, tak se snažím v těch návycích pokračovat, takže jíme všichni stejnou stravu a držím se salátů a špageta kuřecího masa, což tady převládá. Takže nejsem výjimka a nechtěl bych jim dělat chutě tady knedlíkama a nějakým jiným jídlem. Teď jsme v regeneraci, máme tady nádherný bazén velký, máme tady sauny, máme tady výřivky, takže kluci to hojně využívají. Je to paráda, protože to máme všechno v jedné budově, nemusíme nikam jezdit a je to tady fakt fajn, protože tady je toho strašně prostorný a každý využívá to, co potřebuje a máme k té regeneraci všechno, takže co se týče po stránce regenerace, myslím si, že kluci každý večer toho hojně využívají, protože tady opravdu dostávají zabrát a ten bazén, ty sauny, prostě přijde to vhod, takže máme tady toho dost a hojně to využíváme všichni. Tak teď jsme na tréninku Ačka, využíváme tady tu nádhernou halu, využíváme k tomu posilovnu ještě a jezdíme ještě na umělku do Vrchlabí.